A tak vás chci, milé sestry, milí bratři, milí mladí lidé, oslovit dneska možná tématem i vánočním. V naší společnosti Vánoce jsou spojené s dáváním dárků. Když navštívíte supermarket jakýkoliv, tak vidíte ten zhon lidí. Každý vybírá určité dárky pro své milé. Dávání dárku je znakem přízní, náklonnosti, vztahu a lásky. A možná zamysleme se chvíli nad našimi dary, které jsme dali, nebo které uvažujeme dát někomu, a co ten dar doprovází, když ho chceme dát z čistého srdce, aby potěšil toho druhého člověka. Jejich součástí každého daru je něco, co není viditelné. Něco, co vytváří dárek dárkem. Něco, co dárku dává hodnotu. Jinak bez toho by ten dárek byl jen jakási věc. A tak vám povím příběh. Příběh z daleké Afriky. A tento příběh nám dává zajímavý náhled na dárky a dávání dárku. Je to příběh afrického chlapce, který se loučil se svou učitelkou angličtiny. A on k ní navázal krásný vztah vděčnosti, protože ona mu nejenom rozkryla nový jazyk, ale ona mu také rozšířila i obzor. A to byla učitelka, která s těmi dětmi nejenom je učila, ale s nimi si hrála a vštěpovala jim ty základní krásné věci do jejich života. A když tedy učitelka už měla se vracet domů, tak ten chlapec jí daroval krásnou mušli. A když dostávala tuto nádhernou velkou mušli, potom ta učitelka si uvědomila, ale že kolem nikde takové ty mušle nejsou. Na pobřeží nikdy se nesetkala s takovou mušlí a tak se ptala toho chlapce, odkud ji má, kde k ní přišel k té mušli. A on, když řekl to místo té zátoky, to si paní učitelka uvědomila, jak daleko je to místo. A on říká, no chlapče, ale vždyť je to tak daleko, vždyť je to více jak 20 kilometrů, jak jsi tam jel? Se na ní podívá s radostným úsměvem, s blažeností a odpoví, já jít pěšky? Ta učitelka říká, chlapče, ty to nemusel, že to je strašně daleko. Já jít pěšky tam a zpět. A pak on dodává, dlouhá cesta. Ale dlouhá cesta součást dárku. Kolik darů jsme věnovali tím, že jsme museli ujít dlouhou cestu. Chlapec musel jít pěšky mnoho kilometrů, aby získal mušli, kterou chtěl dát své učitelce. V jeho myšlení ta cesta byla součástí toho dárku. On tedy učitelce nedal jenom tu mušli, ale dal jí i tu svou dlouhou cestu, to vzdálené zátoky. Kolik darů jsme dostali my během minulého roku? Kolik na Vánoce dostaneme? Kolik jsme dostali třeba k narozeninám nebo k jiným příležitostem. A kolik jsme jich my také i dali. Některé dárky, které jsme dali, byly takové drobnosti, možná nejspíš symbolické, možná zvyklost, či snad i někdy povinnost. Třeba jsme o nich dlouho nepřemýšleli, ale byly mezi nimi i takové dárky, jejich součástí byla ona dlouhá cesta? Dlouhá cesta ve smyslu
vybírání, vzpomínání, přemýšlení, hlubokého citu, který jsme do dárku vtiskli. Nebo také práce, času, financí, odříkávání i touhy, aby dárek potěšil a obdarování si v dárku mohli přečíst poselství, poselství našich emocí, našeho vztahu lásky. Víte, moje manželka nejenom, že dlouho vybírá dárky, ale ona také dlouho vybírá i ten papír, do kterého by to měla zabalit. A já vždycky si říkám, ten papír to je jakási už zbytečnost, ale pro ní ne, protože ona potřebuje, aby to bylo pěkně zabalené, protože to je vyjádření její dlouhé cesty. Aby to bylo také krásné, aby to bylo něco, co ten druhý bude vnímat, i ten půvab té krásy a toho dárku. A tak když dostáváme dárek, anebo když dáváme dárek, nezapomeňme na tu onu dlouhou cestu. Někdy, když dáváme dárek, tak se míneme účelnosti či potřebou. Stává se vám taky, že někdy dostanete dárek a nevíte, co s ním? A nebo jste dali dárek a netrefili jste se zrovna do potřeb toho dotyčného? Co si má počít třeba dědeček, který dostal 14 kostkovaných bačkor? Co si má počít strýček Nešika, který dostal od svého synovce motorovou pilu? Co si má počít otec, milovník umění, který dostal obraz jelena, parohy a ta pára z jeho úst. A on dobře ví, že to je snad největší umělecký kýč, jaký může existovat. Ale je za něj vděčný. Proč? Protože ten obraz namalovalo jeho dítě tajně podle nějakého obrázku, aby ho darovalo svému otci. Podobně i strýček Nešika tu pilu radši uloží, protože má strach, že by mohl přijít o všechny své prsty, a s hrdostí bude ukazovat přátelům, protože ví, že ten jeho synovec na tu pilu musel dlouho šetřit. A také i ten dědeček, ten 14. pár bačkor, nechá v krabici a uloží, protože kdyby tam nebyl, tak by mu chyběl od svých 14 vnoučat. Ano, všichni totiž vidí i tu cestu. Cestu toho dárku. Dlouhá cesta, součást dárku. Nemusím dlouho vysvětlovat, že dárky kolikrát nemají jenom tu materiální podstatu, materiální povahu. Ale jsou krásné dárky, které nejsou materiální. Mohou to být určité prožitky, zážitky. A i zde platí, že ty nejcennější dárky jsou doplněny dlouhou cestou. Když nám někdo pomůže v nouzi, je to zrovna tak dobrý dar jako ten, který si třeba všiml, že se zrovna cítíme špatně a věnuje nám svůj čas. Nebo když někdo sedí u lůžka nemocného a drží ho jen za ruku, a tam, kde ten nemocný už těžce dýchá, tam jako kdyby chtěl dýchat i za něj. A nebo když někdo přemýšlí, čím by mohl být co platný pro toho druhého. Když se rodič věnuje svým dětem a hraje si s nimi a naslouchá a odpovídá na stále stejné nebo podobné otázky. A ty děti mu dají pouze odměnu
tom svém roztomilém úsměvu či jakési pubertální kráse jejich. Ano, to jsou všechno dárky, kterými se obohacujeme a kterými něco vyjadřujeme. Ježíš sedí v chrámovém nádvoří a dívá se, jak lidé přinášejí dary. To je zaznamenána u Marka. Ten text říká, že mnozí bohatí dávají mnoho. A tito lidé nejsou bez povšimnutí Ježíše Krista. Ježíš je vidí, Ježíš Kristus to vnímá. A my můžeme děkovat, že mnozí bohatí přináší velké dary. Tam není jenom řečeno, že ti bohatí přinášeli dary, ale Ježíš Kristus se všímá, že přináší velké dary. Kdyby nebylo těchto bohatých, častokrát by ani církev nemohla takhle růst a takhle se vyvíjet. Ano, Kristus si všímá a on vnímá i dary bohatých. A my jsme za to vděční. Ale pak ten příběh pokračuje. Víte, tak jako řekl Mark Twain, lidé nemají někdy smysl pro proporce. A on dodává a říká, dar ve výši 100 000 dolarů, je-li věnován z příjmu 30 milionů dolarů, není nic, nad čím bychom se měli si zastavovat. Protože Ježíš dodává, pak přišla totiž jedna chudá vdova a vhodila dvě drobné mince dohromady čtyrák. A nás okamžitě napadne, že chceme přepočítávat, kolik toho vlastně ona dala, že ta chudá vdova. Okamžitě chceme znát, jakou hodnotu ten čtyrák měl v té době, kolik vlastně ona toho dala. Někteří vykladači hovoří, že to, co ona dala, byly dva nejmenší drobné peníze, jaké mohla dát. Když si já vzpomínám ještě za mých dětských let a potom to by existoval halíř. No, jeden halíř. Dneska už není halíř, potom existoval pětník, ten už také neplatí, že? Potom byl padesátník, ten nám také nedávno zrušili. A tak naše nejmenší mince je jedna koruna. A tak bychom mohli říct, dala dvě koruny. Jiní vykladači, kteří srovnávají, říkají, že to nebyly dvě koruny, že to bylo o něco více. Že za čtvrťák se dala koupit vstupenka do Římských lázní. Tak to už přece jenom nějak, když máte si dneska zaplatit na vstupenku do lázní na jeden den, tak už byste asi zaplatili poměrně víc. Ale Kristu nejde, abychom přepočítávali tu hodnotu, kolik toho bylo. Všimněte si, že Kristus poukáže na něco jiného. Na co on poukáže? Na tu dlouhou cestu. On ukazuje, co vlastně ta žena dala ne v hodnotě těch mincích, ale v hodnotě té dlouhé cesty. Velikost a hodnota daru určuje právě ona dlouhá cesta. Víte, uměním není pouze vybrat krásné dary a obohacovat dary druhých. Umění je také dokázat a umět správným způsobem ten dar přijmout. To je také umění. Jestliže někdo nás obdarovává, měli bychom ten dar přijmout s tím vztahem té lásky, který nám je ten dar dáván. Už se vám stalo, že jste někomu přinesli dar a odcházeli a byli jste tak nějak roztrpčeni? Vy jste ušli kus cesty, vy jste to chtěli dát s takovou náklonností a ten druh řekl, jo, děkuji a věnoval se někomu. A najednou vás to jako kdyby ranilo. Není umění pouze dávat dary, ale také umění, abychom ten dar
dokázali přijmout od druhých. Tak určitě přeji, aby v těchto Vánocích a možná v celém příštím roce se nám dařilo dávat dárky, které vyjádří ten náš vztah, tu krásu, tu účelnost toho dárku, ale také, ať dokážeme přijímat ty dárky a vidět za tím dárkem tu dlouhou cestu. Letos v našem sboru úspěšně probíhá akce Strom přání. A ta akce není, prosím vás, jenom o tom, že někomu koupíme nějakou hračku. Ta akce, jsem s ní nadšen právě pro tu dlouhou cestu. A já bych chtěl poděkovat Denise i celému tomu týmu, který to s ní dělá, za tu dlouhou cestu, kterou museli zajít. Za těmi dětmi, kteří ztratili jednoho z rodičů, dokonce i oba z rodičů, sirotci. A zjistit, navázat vztah, zjistit, jaké mají přání. Navštívit domov důchodců, aby zjistili o těch starých, kteří už nemohou kolikrát ven, jaké jejich je přání. Pak to napsat do seznamů, někde to zveřejnit, vyvěsit, udělat aktivitu, pozvat druhé lidi, jestli by nechtěli se připojit, jestli by nechtěli také dát i dar těmto lidem. Nádherná předvánoční akce štědrosti. A pokud jste se ještě nezapojili do toho, máte ještě příležitost, protože myslím, že ještě 8 dárků nebo 9 dárků je k dispozici, že se můžete zapojit i takto. Ale to, co mě nejvíce na této akci přitahuje, je to být pro druhé, ta cesta. Ta cesta. To, když to potom balíte a píšete třeba vzkaz tomu dotyčnému, a když se i modlíte, aby z toho měl radost, tak věřím, že to je úplně něco jiného, než jenom koupit a poslat. Dlouhá cesta, součást dárku. Dar nám nemusí být dán jenom někým druhým. Dary nám dává, jak někdo říká, život sám. A já vím, že sám život nemůže nic dát. A tak můžeme říct, že nám dává tyto dary dárce života. Je to Bůh. Kolik takových darů se nám dostává? Kolik takových darů dostáváme od Pána Boha každý den? A když se zamyslíme nad tím, potom jsme neskutečně bohatí a obdarovaní lidé. Kolik takovýchto darů, štědrých darů dostáváme denně? A všechny tyto dary, které nám dává Bůh a které se naším osobním prožitkem potom dokáží měnit i v zrnka moudrosti, protože najednou vnímáme i tu dlouhou cestu, kterou pro nás Pán Bůh vykonává. Tady bylo citace při krásných zpěvech z žalmu. A já mám tady vypsaných pár textů ze žalmu a všimněte si, jak žalmista si uvědomuje, co všechno nám Hospodin každý den dává. Už to, že jsme ráno mohli vstát z postele, tak nám dává nový den. Už to, že máme nohy, tak jsme mohli sem přijít. Už to, že máme oblečení, dokonce je někdo, kdo neměl dneska možnost snídat, trtivá z nás jsme všichni posnídali. To všechno jsou dary, které můžeme vnímat a které jsou od našeho Hospodina. A žalmista vyjadřuje, mému srdci dáváš větší radost, než mívají oni z hojných žní vinobraní. Vy jste na vinobraní? Hujajáha, jak prostě radost. Ale žalmista říká, Pane Bože, ale tu radost, kterou mi dáváš ty, ta se nedá s ničím poměřit. Jestli prožíváš radost, je to dar od Hospodina. Pokojně uléhám, pokojně spím, neboť ty sám, Hospodině, v bezpečí mi dáváš bydlet.
máte bydlení? Je to dar od Hospodina. A to, že večer usnete, je znovu dar od Hospodina. Stezku života mi dáváš poznat. Vrcholem radosti je být s tebou. Ve tvé pravici je neskonalé blaho. Poznání cesty našeho života, kam jít, kam se orientovat, co dělat, když to dostáváme od našeho Hospodina. Ten dává mým nohám hbitost dlaně, na mých posvátných návrších mi dopřává stanout. Moje nohy už nejsou tak hbité, kolikrát mě už bolí, ale přesto mám za co děkovat Hospodinu, že vůbec mohu stát, že mohu chodit. Teď to jsou ty neskutečné dary. A žalmista říká, já ti děkuji za ty moje nohy, že mohu skákat. A především ti děkuji za to, že mohu přijít na posvátná návrši. To, že jsme dneska mohli přijít sem a slyšet nádherné zpěvy a být spolu a chválit Pána Boha, teď to je neskutečný dar od našeho Pána. Hospodinova ustanovení jsou přímá, jsou pro radost srdci. Hospodinovo přikázání je ryzí, dává očím světlo. Žalmista se dívá na Boží zákony jako na úžasný dar od Hospodina. Jako na zaslíbení. Ano, Bůh je ten, který mě chrání od zla a taky chrání mě od toho, abych já to zlo působil. A co dává? A dává mi také zrak. Dává mi oči. Nejenom to, že můžeme vidět krásu kolem sebe, můžeme vidět jeden druhého, ale dává nám také i duchovní zrak, abychom mohli vidět krásu jeho přikázání. A Hospodin dává svému lidu sílu. Hospodin žehná svůj lid. A já bych mohl pokračovat v těch textech, kdy žalmista děkuje a uvědomuje se, jak velikého dárce máme v Hospodinu, co všechno nám dává. Třeba sestry, zvolme si ještě v tomto vánočním čase jakousi chvilku osobní s Pánem Bohem, chvilku chválení za dary, které nám dává. Zkusme možná prožít jakousi hodinku toho, že si budeme možná psát, možná přemýšlet, co všechno mi Hospodin dal během roku a co mi dává. A já věřím, že pak, když to napíšeme, vzniknou další verše do žalmů a klidně bychom je tam mohli přidat. Pravé Vánoce, ty skutečné Vánoce, nejsou o našich dárcích. Byť i s dlouhou cestou. Ty pravé Vánoce jsou o největším daru. O daru s nejdelší cestou. Bez tohoto největšího daru s nejdelší cestou by žádné Vánoce nebyly. A vy dobře znáte mnozí ten, jak říkáme, zlatý verš Bible, Jan 3, 16. Nebo tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna, aby každý, kdo v něho věřil, nezahynul, ale měl život věčný. Bůh dal největší dar. Větší dar nemohl být a nikdy nebyl a nikdy nebude, co dal Pán Bůh za člověka nebo pro člověka. Ani anděle neobdrželi tak veliký dar, žádné bytosti nikde neobdrželi tak veliký dar, jako obdržela naše země. Že Pán Bůh miloval tento svět, že dal svého syna. A s tímto darem, prosím vás, není spojeno pouze to utrpení na kříži. S tímto darem je spojena právě ta dlouhá cesta. Ta dlouhá cesta je součást toho daru. A když bych otevřel písmo svaté Filipenským v 2. kapitole, tam je náznakem popsaná ta dlouhá cesta. Nechte mezi vámi takové smýšlení jako v Kristu Ježíši. On, Ježíš, způsobem bytí byl roven Bohu. A přece
na své rovnosti nelpěl, nýbrž sám sebe zmařil. Vzal na sebe způsob služebníka a stal se jedním z lidí. A v podobě člověka se ponížil a poslušnosti podstoupil i smrt, a to smrt na kříži. Dlouhá cesta. Dovedeme si vůbec, a nedovedeme, určitě si to ani nepředstavíme, protože tu dlouhou cestu teprve budeme poznávat, až s Kristem budeme, až v Božím království. Co to znamenalo, ta dlouhá cesta? Když člověk padl do hříchu, Bůh už měl připravený plán své oběti. On, jako Bůh, kterého chválí anděle, který žije v souladu, který žije v čistotě, v nádheře, v bezhříšném prostředí, on toto opouští a z té Boží přítomnosti jde sem na tuto zem. Na dlouhý čas. On ve skutečnosti celým starým zákonem už Kristus provází svůj lid. On se mu věnuje, on s nimi hovoří, on je napomíná, on pláče, když lidé nepřijímají to, co on jim nabízí, když pohrdají tím darem, když mají jiné záměry, když nevidí právě tu dlouhou cestu. A pak se narodí. A už tím zrozením přichází dlouhá cesta. Už před narozením jeho maminka musela podniknout dlouhou cestu z Nazareta do Betléma. A pak ta cesta je samý únik, musí do Egypta utéct, protože ďábel ho chtěl zničit. Ďábel chtěl překazit tento největší dar. A on vyrůstá. A pak se stává poutníkem, kdy chodí z místa na místo, kdy se věnuje, uzdravuje, vyučuje, chrání a nemá častokrát ani kde by hlavu sklonil. Dlouhá cesta. Cesta ponížení. Cesta odmítání. A pak to vrcholí tou kalvárií, vrcholí tím utrpením. Tím, že i ten nejbližší ho zradí. Tím, že mu nejbližší nerozumí. V té chvíli, kdy ho mají držet, prožívají své problémy. A pak Ježíše táhnou k soudu, vyčítají mu, obvinují ho, pohrdají, plivají a nakonec je obětován, aby my v tomto daru mohli žít věčně. Aby tento dar očistil naše viny a hříchy a pro nás oběť Ježíše Krista znamená věčný život. My si neuvědomujeme, že ta Ježíšova dlouhá cesta, nebo bychom si měli uvědomit, je právě součástí toho daru. Jak by ten Ježíš Kristus měl být nám blízký, tu cestu poznávat a vnímat, co Ježíš Kristus pro nás učinil. Ježíš sám pronesl: já jsem cesta, pravda i život. Protože Kristus pro nás šel tou nejdelší cestou, on má také právo nás pozvat na tu jeho cestu. Aby dlouhá cesta se nestala pouze ve chvílích našich dárků, ale ve vztahu k Pánu Bohu, aby dlouhá cesta byla součástí našeho života a následování. A on nás na té dlouhé cestě nenechává samotného. On vždycky předchází. On předcházel národ izraelský, který byl po poušti veden do zaslíbené země. On šel před nimi. On prošel tu cestu, tak vždycky jde před námi. A já odejdu a připravím vám místo a zase přijdu. On nám to všechno připravuje. On jde před námi. To je ta dlouhá cesta Pána Boha s námi. A tak když budeš balit třeba vánoční dárek,
Když tomu dárku budeš vtisknout, když budeš vtisknout do něj ty své emoce, svůj vztah a lásku, možná při tom balení uvědom si, že někdo pro tebe připravil daleko krásnější dar, ještě s delší cestou, protože součást dárku je dlouhá cesta. Amen. Amen.